Dobrý den, vážení diváci, vítám vás na tiskové konferenci po utkání třetího kola MOL Cupu mezi týmy FK Varnsdorf a FC Baník Ostrava. Utkání, které sledovalo 840 diváků, skončilo bohužel ve prospěch domácího týmu 1-3. Já už vedle sebe mám oba trenéry, za FC Baník Ostrava pana Pavla Hapala a za domácí FK Varnsdorf pana Ivana Kopeckého. Začnu tradičním hostům. Zeptám se, jak hodnotíte průběh a výsledek celého utkání. Tak samozřejmě výsledek je lepší než ten průběh, který byl, a hlavně řekl, v určitých fázích naše předaná hra. Nemyslím si, co se týká míče, ale hlavně defenzivní činnosti, že jsme soupeře vydovolili spoustu nebo hodně situací, aby byl nebezpečný a aby skóroval. To je taková kaňka, to musíme zvednout výstražný prst pro hráčům, protože si myslím, že to nebylo v pořádku. Myslím, že tam je trošku nějaký, nechci říct přístup, ale nebylo to v té defenzivní činnosti dobrý. Co se týká ofenzivy, jo, myslím si, že těch situací jsme tam měli pár, rozhodli jsme šťastným gólem z rohu Evertonem, ale měli jsme tak těm situací možná trošku víc. A hlavně jsme měli lépe řešit, no, a to se nám nepovedlo v první půli. Myslím, že Butíž měl ještě jednu situaci, když šel sice z úhlu, ale na gólmana sám. Možná kdybychom dali ten druhý gól, tak by to ten zápas trošku sklidnil. Ale soupeř hrál velice agresivně, bylo z nich cítit, že nechtějí dát Baníku nic zadarmo, že chtějí urvat postup, a nám se to povedlo, aby jsme pro něho přijeli. Říkám, s předanou hrou spokojený nejsem, ale to, proč jsme přijeli a pro postup, to se nám povedlo. Moc děkuju. Stejnou otázku položím i panu Ivanu Kopeckému. Tak samozřejmě, my jsme vstoupili do toho utkání docela blbě, kde jsme udělali hnedka penaltu, takovou bych řekl úplně zbytečnou, ale postupně jsme se osmělovali a řekl bych, že prostě v té útoční fázi jsme měli docela zajímavý akce, akorát, že jsme je nevyřešili, což je taková jako naše bolístka. Řekl bych, že jsme se potom jakoby sklidnili, jako zjistili jsme, že se dá se soupeřem hrát, a výsledkem byla vlastně vyrovnávací branka. To nás, bych řekl, nabudilo a vlastně v tom dalším průběhu musím říct, že teda po rozstřídání Baníku tak ty ukázali kvalitu, ať to je Everton, ať to je Prekop, ať to je Holzer, takže jsme se dostali pod tlak, ale myslím si, že před tím gólem jsme měli dvě zase veliké šance, které jsme neproměnili, a řekl bych, že tak jak říkal Pavel, vlastně pomohla tomu vlastně šťastný gól Evertona z rohu, což je, myslím, že trošku uklidnilo, a my jsme potom se snažili, a už si myslím, že to bylo bez nějaké velké šance. Ještě tam byla střela, myslím, že někoho, kdo teďka si myslím, že to byl jo, Firbacher, vlastně, což Golmanovi vytáhlo, a to bylo asi předtím, ale takže takhle skončilo to, pak ta kvalita se projevila, třetí gól vlastně v závěru, ale musím hráče pochválit za velmi dobrý výkon a doufám, že nám to pomůže vlastně v samotné soutěži v druhé lize, protože nezažíváme jednoduché období, ale dneska ty hráče jsem pochválil za velmi dobrý výkon. Já jsem chtěl taky dodat, že se ve dnešní utkání velice líbilo. Oba týmy si zasloužili, nebo by si zasloužili vyhrát, bohužel vyhrál ten lepší. V dnešním případě tedy FC Baník Ostrava. Pánové, máte ještě něco na srdci? Já víceméně ne. To je jako, jak ten fotbal takový je, že možná někdy vyhraje to mužstvo šťastnější, my jsme měli být jako kvalitnější, ale přeju samozřejmě Varnsdorfu, aby i když hraje v soutěž s naším Bčkem, tak by se jim dařilo. Já vám moc rád děkuju trenérům, děkuju vám divákům, zase někdy u fotbalového zážitku v kotlině. Naschledanou. Naschledanou.